Dobrý den, ráda bych vás uvítala u prezentace a seznámení se s aplikací Google Earth, která je dostupná pro všechna dotyková zařízení. A ukážeme si nyní, co všechno tato aplikace umožní, co se na ní dá zobrazit a k čemu se případně dá využít. A když se podíváte na tuto aplikaci, máte tam k dispozici model Země, který můžete otáčet a věnovat se mu z různých stran a úhlů. A máte možnost také v nabídce, která se zobrazí na levé straně, volit, co se vám zrovna zobrazuje na dané zeměkouli. Můžou to být štítky, konkrétní hranice, silnice. Můžete si tam přidat také zobrazení fotografií. To znamená, když se vrátíte na konkrétní mapu, přiblížíte se dostatečně, tak vám tam vyskočí nabídka míst, které můžete si prohlédnout na fotografiích. Například tady si můžeme zobrazit, jak to vypadá právě na březích tohoto jezera. Takže takovou tu možnost máte, pokud si chcete procházet, prohlížet zeměkouli, konkrétní části světa. Můžete hledat zajímavosti, které ukážete žákům, jak vypadá nějaká věc z vesmíru. Případně můžete konkrétně cílit na některou oblast a procházet si právě to, jakým způsobem vypadá. Na základě těchto satelitních snímků a případně na základě fotografií pak můžete vytvářet popisy těchto oblastí, ilustrovat konkrétní třeba jev, konkrétní věc, která se v té krajině nachází. Tady třeba, když se podíváte, velice zajímavý úkaz, který se nachází ve Spojených státech v těch nejsušších oblastech, což jsou vlastně zemědělské oblasti, tak i takovéto věci můžete v tomto programu nalézt a můžete se na ně zaměřit. Samozřejmě lze vyhledávat nějaká konkrétní města, zkusíme něco českého. Aplikace vás tam přenese rychle, tak abyste se dostali tam, kam zrovna se chcete podívat. Můžete samozřejmě se přibližovat a to až na úroveň opravdu blízkou nějakého pohledu na konkrétní ulice, budovy. Můžete využít i další možnosti, které nabízí tato aplikace, a tím je třeba to, že do konkrétní ulice vstoupíte pomocí funkce Street View. A pokud se nám tady to podaří načíst, je to náročnější na připojení na internet, tato aplikace bez toho se úplně nedá využít. Zkusíme ještě jednou. Tak, teď už jsme se dostali. Můžete si prohlédnout konkrétní místa, konkrétní ulice, po nich se pohybovat, podívat se třeba na Chodské náměstí v Plzni. To, co můžete nejen v této aplikaci, ale úplně kdykoliv se vám zamane, je pro účely nějakého dalšího zpracování a práce si konkrétní snímek vyfotit. Na každém tabletu je to řešeno jiným způsobem. Tady na tom tabletu je to přejetím ruky, kdy ten snímek, který zrovna máte před sebou, se vám uloží do obrázku. Pak můžete do něj kreslet, komentovat a využít třeba například pro popis krajiny, pokud si zobrazíte nějakou nedotčenou krajinu, nebo naopak pro popis proměny města, můžete do těch obrázků kreslit a dále s nimi pracovat. A pokud se ještě podíváme na další možnosti právě této aplikace, tak jsou to možnosti, které už jsou spojené s tím, když máte k dispozici i počítačovou verzi tohoto programu. Počítačová verze tohoto programu totiž nabízí možnost vytváření vlastních bodů, vlastních map, které můžete obohatit o konkrétní informace, případně o fotografie, odkazy a tak dále. Já jsem si takovou mapu jednou připravila, musí mít koncovku KML, a já jsem si ji uložila na disk Google, což je jeden ze způsobů, jak můžete takovou mapu si připravit. A já jsem vytvořila mapu, která zobrazuje místa, kam se mají rozmístit žáci a kde mají měřit hladinu hluku.
V rámci projektu mapujeme životní prostředí ve svém městě. Tady vidíte jedno stanoviště, druhé stanoviště, třetí stanoviště. Když si na to jedno stanoviště ťuknete, vidíte, že tam má stát Anička, můžete vyložit obrázek, to znamená, má stát na zastávce, podobně to můžete udělat i s jakoukoliv jinou informací. Tato aplikace je dobrá nejen pro lokalizaci konkrétních míst, která slouží třeba k nějakému pozorování, nebo naopak jste tam našli něco, co slouží pozornosti, mapujete například výskyt domů starších 300 let v obci například, tak je můžete tímto způsobem označovat v mapě. Ale to, co také můžete udělat a k čemu to můžete využít, tak Google Earth můžou sloužit také jako velmi dobrý nástroj pro prezentaci. Například žáci mají za úkol vybrat 10 nejzajímavějších míst, které si myslí, že můžou v Číně navštívit. Jejich úkolem je ta místa najít na mapě, opatřit je takovýmto kolíčkem, špendlíčkem, připsat k nim nějaký kratičký popis, zajímavost, vložit fotografii a následně prezentovat v rámci výuky, která místa vybrali, proč je vybrali, kde se nachází v rámci Číny, v rámci Asie. To znamená, tímhle jednoduchým způsobem se to potom dá zobrazit na tabletu. Bohužel to v tom tabletu nejde vytvořit, musíte to vytvořit na počítači, kde je mnohem složitější nástroj právě na vytvoření. Pokud se s ním ale naučíte pracovat, tak je to velmi rychlé a snadné a žáci to zvládnou bez jakýchkoliv potíží. Můžeme samozřejmě tu mapu vyčistit, to znamená data, která jsme tam měli, nám zmizí a opět pracujeme s čistou mapou. Můžeme odebrat fotky, protože nám ta překáží, ale také se můžeme podívat do záložky, která se nazývá Galerie map, kde máte různorodé tematické aplikace, které Google nabízí. A tady jsou i kategorie, které můžete využít. A typicky třeba pro zeměpis vhodný, vesmír, životní prostředí, konkrétní místa nebo infrastruktura. Když si klikneme třeba na životní prostředí, tak pak proto můžete procházet různé mapy. Je pravdou, že většina z těchto map je zaměřená na území Spojených států, které jsou v tomto ohledu úplně nejlépe zpracovány. Čím dál se ale budete proklikávat, tím samozřejmě bude přibývat i těch map, které souvisí třeba šířeji se Severní Amerikou, případně tady máte oblast Středomoří, takže můžete pracovat s těmito aplikacemi. A třeba náhodně, pokud si vyberete tropické cyklóny v Atlantiku, v oblasti Střední Severní Ameriky, tak se vám objeví náhled té mapy v rámci webového prohlížeče. Vy si můžete tu aplikaci zobrazit v aplikaci Google Earth, tím se vám otevře znovu mapa, kterou jste měli otevřenou předtím, to znamená přímo ta aplikace. Která vás přinese právě na to pozorované místo, které nás vrátila zpátky do Ameriky. A to, co tady můžete pozorovat, tak jsou, tak já jsem asi umám klikla na zemětřesení, proto mě to vedlo právě na západní pobřeží Spojených států. A bohužel tady teda nevidím značky, jo, už tady se objevují až té severnější části. Znamená značky, které označují konkrétní zemětřesení v roce 2013, případně v jiných letech. Tímto způsobem můžete si vybírat z těch galerií různé mapy, projít si je, zjistit, co v nich najdete. Každá ta mapa obsahuje něco trochu jiného. Máte tady nějaké typy, případně jiné mapy, které potom se dají zase ovládat prostřednictvím právě toho levého sloupečku, který vám tam vyjíždí. To znamená, pokud v té mapě je více informací než jedna, jako jsme měli teď, tak tam máte celou nabídku, například ty cyklóny, které jsem myslela, že vám ukážu a které se neotevřely, tak umožňují podívat se na různé síly hurikánů, které se zobrazují přímo v té mapě. Můžete tak zkoumat, popisovat jednotlivé mapy podle toho, co zrovna probíráte, nebo si opravdu jenom prohlížet snímky, které tady máte.
To by bylo všechno, pokud budete mít nějaký dotaz, nápad na aktivitu s těmito aplikacemi, rozhodně se obraťte na mě prostřednictvím komentářů nebo jiných kontaktů.